Asli. Dobrý večer. Dobro! Všechny vás vítáme po strasti plné cestě, kterou jsme absolvovali naším tranzitem tady nahoru. Rupli jsme dva řetězy, obtěžovali jsme pana domácího, nalili jsme pana závoráře, ale šťastně jsme dorazili tady nahoru za váma všema, kteří přišli se taky podívat na náš koncert, za což jsme moc rádi. I když na druhou stranu vypadá to spíš, že my jsme se přišli podívat za váma. A při té příležitosti jsme si s sebou vzali naše hudební nástroje a nebrali jsme si děti až na jednoho. Takže vám zahrám pár nových a pár starých písniček, které jsme bohužel nacvičili ještě s naším šestým členem, který se nezúčastnil, nebudu říkat proč, ale zkusíme to zahrát tak, jak to prostě zkusíme zahrát. Takže ještě jednou, čau čau.